Ahoj lidi, vítám vás u nového videa z hry Brawl Stars. V dnešním videu nebudu mít žádný cíl, protože jsem natáčel předtím video, kdy jsem se snažil dát Taru na rank 25. No ale dopadlo to takhle. To si dáš pít. Jo, no, takže dneska prostě budu hrát jenom za Kita, dáme si pár her. A v příštím videu se pokusíme dát nějaký push. Nice, tak si myslím, že se můžeme pustit do toho. Ok, nice, spavnuli jsme se tady hnedka u toho. U bedny. Nice, Frank mrtvej. Tak tady teď moc půjdeme na toho hru. Bo ne, jako půjdeme. Ops. Nice, pojď. Drift, let's go. Hop. Pojď. Let's go. Kit je strašně OP. Takže fakt ale jako nehorázně. Hop. Sakra. Ale myslím si, že fakt jako dobře, že ho nerfli. Protože předtím to bylo jako byl fakt jako nehorázně OP. Fakt jako... Prostě takhle jsem mohl takhle, kdyby Kit nebyl nerfnutý, tak furt můžu skákat na toho prostě týpka, dokud prostě neumře. Fakt jako OP to bylo. Nice, je po něm. Nice, z pohárku. Mohli bychom zkusit dát třeba takovej rank 17. Dneska to bych dal tak, jako takovej cíl. Ok, tam vzadu vidím Maxku. Kdyby jsem mohl skočit. Tak, pojď. Tu, pojď. Ty kráso, no. Tak teď bylo málem po mně. Se omlouvám, že musíte koukat. Já se prostě musím hrát za toho Kita, ale já se prostě musím zlepšit náladu po tom, co jsem tady hrál. Flashback. No ty fakt nevím. Bum. Aha. Tady dalších 10. Bum. Ne, já můžu točit. Dobrý. Ne, zbrznu. Ne. Tak to si měl hodně velký štěstí. Tak pojď. Ty krásu. No, já se zlepším, jaký má power. Má 11. To možná... Aha. Dobře, Kit je fakt OP. Kit je nehorázně OP. OK, dobrý. Ještě vlastně nevím, mám jako rank 11, ale... Furt... Prostě OP. Tak to bylo hodně velký štěstí, že jsem tam skočil až po tom, co to... Bohužel. Zdrhej Kita. Srdci jde po tebe. Wow. Krás, ten srč se nedá. Mám tě. Vím, teď jako... Klidně si na mě ukažte prstem. Nice. Další win. Ale prostě Kit mně přijde po tom nerfu víc balancnutý než Edgar. Ok. Takže pokud by se mi ta hra povedla, tak to by znamenalo, že to je poslední hra dneška. Ale nebudu ještě předbíhat. Teď tady máme ještě nějaké problémy, třeba s bazem. Ok, asi zdechnu. Ok, tam to poslední hra fakt nebyla. Byla to takzvaný karma. Zasloužená. Napište mi do komentářů, s jakým brawlerem byste chtěli video. Teda samozřejmě toho brawlera musím mít, no. Nice. Yes. Ty krásu, no dobře. Ale jako dobrý, už mám jako takový jako ty lobíčka lepší, že už jsem si nějak provinil, když prostě vyhraju s tím Kitem. Je AFK Janet. Ne, není. Je... Mě těch lidí pak prostě strašně líto. Tak teď jsem měl nehorázný štěstí.
A teď jsem ho měl znova. Let's go. Jsem trošku lekl. Kyte, tyku, pojď sem. Mám tě. Let's go. OK, dali jsme za dnešek 72 pohárku, nice, tak já si myslím, že by to pro dnešek mohlo být všechno. Děkuju moc, že jste koukali až do konce a uvidíme se u nějakého příštího videa. Zatím čus.